Limbach, jak jsi stoužil po delší době zápas Dusan Aréně s vítězstvím 4-0 nad Příbramí? Tak už jsem si to samozřejmě a výsledek je příjemný. I předvedená hra dobrá, takže jsme spokojení, takže osobně jsem si to užil moc. Co říkáš na výkon Pavla Buchy, který dal vlastně při domácí premiéře v lize tady hat-trick? Tak hat-trick překvapení, ale jeho výkon není překvapení, on hraje dobře a už Boleslav vyhrál, hrál super, v přípravě vypadala skvěle, takže jsme rádi, že mu to tam padlo. Vypadá, že se nám rýsuje nový Darida. A ty osobně nastoupil si po zranění, jak jsi se cítil, jak jsi na tom byl v průběhu utkání? Tak jak jste viděl, jak jsem na tom byl dobře. Ne, cítil jsem se dobře, ale trošku pak docházely síly a trenér mi říkal, že mi chtěl pošetřit. Možná, že to bylo, že jsem nehrál až tak dobře, tak mě vystřílel, nevím, ale po dlouhé době jsem rád, takže jsem spokojený. Pavle, krátce po zápase s Příbramí, který jsme vyhráli 4-0, jak se máš, jak se cítíš? No tak cítím se superově. Před zápasem bych tohle neřekl, že se to takhle povede, takže teďkon mám z toho výborný pocit z toho zápasu. Ten hat-trick, jaký máš pocit osobně z toho počinu? Jo, tak mám z toho velkou radost. Nečekal jsem, že se mi to takhle povede. Prostě nemám k tomu moc co říct, no. Jsem rád, že se to povedlo hned tady jakhle v druhém zápase, tady za Viktorku, a že jsem pomohl týmu, že jsme vyhráli. Před tou penaltou bylo vidět, že ti Bogi přenechal. Mohl bys nějak fanouškům přiblížit, jak tam třeba probíhala ta komunikace mezi vámi? Jo, tak nejdřív jsem si jako říkal, že bych si to mohl vzít, pak zase jsem se rozmyslel, že bych ji nechal Bogimu, aby se udržoval v té formě gólový, kterou započal v Opavě. A pak po domluvě s klukama zase to padlo na mě, že když mám ty dva góly, tak ať dovrším ten hat-trick, takže hlavně, že byl z toho gól a no, že byl z toho gól. A jak jsi na tom třeba byl před penaltou? Byl jsi třeba i nervózní, když to bylo už 3-0, ale viděl jsi to, že můžeš dovršit hat-trick? Jo, tak určitě byl jsem z toho trošku nervózní, ještě když mě tam, řekl bych, jako vytleskával stadion, ať si to jako vezmu. Takže to nebyla jednoduchá situace pro mě, taková, stalo se mi to poprvé v životě, takže ani nikdy jsem nějak penalty nezahrával. Si pamatuju jako za svoji kariéru, takže to nebylo jednoduchý, ale musím si na tohle zvykat a brát si to v takovéhle chvíli, když vím, že v tom zápase se mi daří. Tak. Jak jsi říkal, před penaltu ti vytleskával celý stadion a po tom gólu vlastně ti celý stadion i vyvolával tvé jméno. Jaký tohle byl pro tebe pocit? Jo, to bylo neuvěřitelný, tady to se mi ještě nestalo, ještě z tolik lidí, kolik tady dneska bylo, takže za to bych jim chtěl hrozně moc poděkovat, jak mě tady přivítali doma. Po takové době už jsem o tom mluvil minulý týden v Opavě, že se na to hrozně těším a mám z toho úplně teďkou si kůži, jak se to vydařilo a jsem za to strašně rád a moc jim děkuju.